No kdo je nejhezčí kotička? No kdo je nejhezčí kotička? No přece já! Ahoj, já jsem Mocké a vás vítám u dalšího ze hry Minecraft. Dneska jsme na serveru MC Titan a jsme na Skywars a se mnou je tady Vita! Ahoj. Takže po delší době máme zase opět Skywars a jak už můžete vidět, tak mám opět LPR, to je srandy, kopec srandy. Wow. Já skočil. Vy tu čarovný internetík. Vy to asi nejsem se tebou, co? Jo, jsme spolu. Jo? Jo. To je úžasné, takže Horste, já ti ukážu nové kity. Začneme tímto archerem, který nám dá luk a 5 šípů, což se mně hodí, protože já mám rád šípenzí Deutsch. Že jo? Jo. Oh. Jo. A jestli budu mít nějaký divný zvuk, tak zvuk. Hlas, tak se omlouvám, protože jsme Vytíkem natáčeli a řeknu to takhle. Němci, ty vole. Asi tak. Jinak se to vyjádří prostě nedá. Jinak se to prostě beacon. Ten je vždycky k něčemu dobrý. Máš beacon? Mhm. Co to bych tak chtěl? No tak to bych chtěl každý vít. Ale, jo. Ale jen tak někdo ho mít nemůže. Jupi, budu mít konečně, dobrý, mám tady, dobře, tak ten mi bude muset na chvilku asi stačit. Udělám si, no, když si udělám pickaxe, tak si pak nebudu moct udělat meč. No, to jsou ale věci. Tak já si udělám lopatu. A udělám si to, bloky. Tady si to takhle odkopat, pomůžu, kde pak budou diamanty. Samá pozitiva, Vito, samá pozitiva. Tak, no, teďka si z těch koulí udělám plno bloků. Kde jsi z těch koulí plno bloků, Maxo? Maxo! Ano! Ty vole! Mackovi někdo kóluje. Wow! Fuj, ty vole, to co je za zvuky? Samsung neumí udělat lepší zvuky na telefony, nebo co? To je tak hrozný. Jo, a umři! Umři! Jo! Nice, easy! Jo, a pro ty, co se ptali, co mám za nový telefon, tak je to Samsung Galaxy S4 Mini, což má i superovou kvalitku videa, neboli Full HDčko, Macko, Tečko. Takže někdy možná bude nějaký vlogísek, ale nic neslibuju ani, jo, tady už někdo byl a odkopával ty. Jo, já jsem tam byl. Ty jsi mi tam jeden nechal, jo? Co? Díky, že jsi mi jeden nechal, Vito. Nemůžeš po mě střílet. A my jsme vlastně... Já chci jenom jednu tyčku. Vy to dej mi jednu tyčku, prosím. No, já mám 21, mám jich málo, tak asi ne. Tak jo, Vito, když jich máš málo, tak jich máš málo. Hop, tak já si jdu Challenge accepted. Wow. Možná tam nějaký bude. Možná tam nějaké tyčky budou, hop. Oh, on funguje Flint and Steel? Cože? Flint and Steel funguje. Kill me, Macko. Ale já tě nekillujem. Toto je zdvítík, čarovný frntík. Vita. The fuck was that? Já si myslím, že ty to už asi nezvládneš, kamaráde. Jak pomalá to? No tak on se ke mně plavil po vodě a já jsem mu tu vodu trochu tipnul. Jo, to je. Já ani jsem jinak, že si dávám plíč shaderky. A znamená to, že jsme tady už jen tři. A vy to já jdu k někomu vedle, takže čekej. Už mě pálí. Jen tak dál, Macko. Dobrý, no. Tak, ještě pár ran. Dobré, a je pěrdol. Všichni mají rádi Maca. Mackoxíček. Ne, on má burák, ne, já jsem vyhodil meč, mám burák! Jo. Ne, já jsem měl buráka. Já jsem vyhodil meč. Já taky.
Já jsem tě chtěl zabít burákem. Ne, Macko, a my jsme si ty meče, Macko, my jsme si ty meče vyměnili navzájem. Ach bože. Wow. Takže jsme na další mapě, aby bylo, že tamhle vita je. Takže ty jsi úplně přesně naprostřed, naproti mě, takže dáme si další kit. A ten kit znamená, neboli je Ender Spy, neboli to znamená 3 Ender Perly. Nevím, jestli je to dozorná dobrý, podle mě taky trochu menší ulehčení, ale tak nevadí. Já se obětuju, abych vám to ukázal, já se obětuju. Taky hrozný obětování prostě. Takový nejvíc krutý. Jo no, to je prostě nejvíc krutý, vidíš, macka bum, macko bum. Tak jo, máme diamantový krumpáč, což lecos usnadňuje a myslím si, že budeme mít, to se nečekal, že budeme mít, ale budeme mít i náš nádherný tady, že tady buráka budeme mít a budeme mít i Luken Sie Deutsch. Fuck, já jsem otevřel kraftík, tak no. No a pro ty, co se ptali, jestli vám dám buráka, abyste si ho mohli taky stáhnout a taky s ním hrát, tak vám chci říct, že ne, protože v podstatě chci mít něco originálního, takže doufám, že vám to nevadí, takže buráček není ke stažení, jenom pokud ho někde najdete, což je velice malinkatá šance, ale můžete to zkusit. Jo. You can try it. It's free. It's ještě, free. Ještě kdyby nebylo to. It's free trial. Tak a ještě si máme tady it's ten... It's not full version. It's not full version, it's trial, with full version you'll get tento, Jaro. You will get Jaroslavik. Jaro Krumpáček. Už vidím, jak v příštím videu bude Jaro Krumpáček. Asi si budu dávat autorský práva na tu hlášku. Já si dám autorský práva na tenhle ten burák, když vůbec není můj, a tak nevadí. Já si dám tohle na, a tento, na hlášku Burák Slávik. Jo? Mhm. A Jaro už je za rohem. Neboli k někomu jdu. Oh fuck. Oh fuck, já se nemůžu mnout. Žemacko bych tě teďka mohl trefit úplně v klid. Já vím, ale já jsem se úplně seknul a nechtělo mi to jít. Jo, tak to jo, to bych tě jinak netrefil. Fuck, tady s ní dohraje s závorama. Oh man, where the fuck is he? Nechceš mi říct, že už je mrtvej. To není žádná zábava. Nechme tady aspoň potion of regeneration. Jsou strašný lagy. Vypadá to, že... Ty vogofu, já jsem se lekl, malém jsem mu dal svůj ten... A už je mrtvej. Ale že mu to stálo k tebe jít? Že mu to stálo, no. Kde byl vůbec? Nevím, já jsem jenom viděl, jak vyšel z rohu. Dobrý, tak on to na mě tak hezky čekal. Macko versus Sandon de Flor. Ta jedna. Ta vlastně 2-0. To už bych předbíhal. Až moc. Až moc. Tak pojď. Jo. Wow! Šarpnes jedna. Wow! Dead. Doufám, že má aspoň něco dorme. Celý je to tady pod ním zašpinění. A mám šípů. A tak nevadí. Oh, Ender Perlis, jako kdybych jich neměl málo. Řekl bych, že takových minimálně 5. Cože? Ale nejsem si tím vůbec jistý, Vito. Zatím nic neber, jako hotovou věc. Okej. Okay. Zdá se mi to, nebo máš invisible? Já? No. No. Ty jsi takovej chuj. Skoro sta trefí. Skoro jo. Ne, právě naopak nemám. Aha. Už vím, jak to tady... What? No. Jej, kdo to vyhrál? Zase víte. A dáme hat-trick winner. A jsme na další mapě, Vita je tamhle, máme tady ostrůvky a další kit, který si ukážeme, je, ne, Bedrock si ukázat nebudem, to už je nám všechno jasný, a máme tady TNT a Flint and Steel, takže to je asi jasný, co nám to dává, dávám to BOOM! A máme sekeročku, co to je, sakra? No jasný, to je smysluplnej žebřík, ty jo. Je tady postel s ničím, já budu mít za to výhru, tak ne. Už jsem si říkal, že jsem vyhrál. Tak málo diamantů tu jest. Jsou tady dva, to ti na meč stačí.
No jo. A teďka ten druhý nemůže najít. Ten je tak hezky schovaný, víte. To jsem slyšel úplnou náhodou, že tam vůbec je. Dá se odpovídat v tomhle? Už v tom? Oh fuck. Já najdu, já mám X-ray. Mám ho, hoho. Nejde to. Pořád ve hře nejde odepisovat na soukromých zprávě, takže lidi, jestli mi píšete soukromou zprávu a já vám nemůžu odpovědět, tak je to kvůli tomu, že hraju a nejde to, takže na mě nebuďte když tak naštvaní. Jo, děkuju. Hop, hop, tak. Uděláme si tady, že Iron Pickaxe, tak. Dobrý. A jdeme vylovit tady Emerald vykopem, tak. Diamant vykopem, tak. Udělejte si ke mně cestičku, já ti dám věci. No, dobré. Já už tomu pickax si možná vezmu, tak. Ne, potřebuji ještě pár XPček, to tady vykupu, tady ten emerald, tak a máme to. Tu. Tak. Já furt ještě nemám jeden level. Už mám. Ale potřebuju. Hej, že ty jsi šel pro to. Ne, nešel. Já jsem přímo u tebe. Takže já jdu k tobě. Spoď. Pojď, zarabaj, kýš, doufám, že mi nezhodíš. Vypadáš jak Borat zase. Bombat. On po tobě střílel nebo ne? Ne, vy to vůbec. Ani se o to nesnaž. Jsem tady, ahoj. Ahoj. Tak a tím pádem můžeme jít, oh fuck. Tamhle tomu. Ty dali tisk obouku? Protože tady nikdo není, ne. A co jsme to dělali? Nevím, nějakou že random pijen seň. Aha. Tak. Okay. Myslím si, že tady asi nikdo nebyl, protože tady jsou plný věci. Nevadí. Tady někdo krásně mluví v komentářích. O, teď jsem vás padnul. O, tak tady jsi to vybral, asi umřel. Lada CZ. To bude určitě nějaký interaktivní člověk. To bude přece Láďa. Láďa hruška v Minecraftu. A je. To jsem se bála. A je. Wow. To jsem já. Ty Borat. Já jsem Borat, jsem z Kazachstánu. Jej. Já vím, proč jsi vzal ten skin, ty. Jak, jaký skin? Ten tvůj, co máš teď. Když máš ledrbení, tak máš úplně srostlý obočí. To je klobouček. Ne, to je srostlý obočí, Macko. Ne, to je klobouček, to je klobouček od Indiana Jonesa. To je srostlý obočí. Oh, pozor, Macko. Co? Aha, ty. Já ne? A ty bych mě cílel, kde je? Na věži. Aha, tak to tam jdem nahoru. Tamhle, ale tamhle. Až tam, já nemám. Máš nějaký šipy? Mám 10 čípů, ale počkej, já si mám luk. O, on je tady, aha. Ahoj, Láďo. Láďa. What the fuck? Oh, díky, Láďo. Mám 10, já tak nevadí. Hey. My name is Freddy. And I'm from Russia. And this is Jagass. Já mu nemůžu odpovědět, mi tady píšu, točíš. Ano, točím, Marečko. A co ty asi už vidíš? To je ten problém, tak Macko má... mu to, točil. Jo, dobrý. Tak máme znova buráka. Já chci flint. Chceš flint? Jo. Tak počkej k tobě. Nažer se. Lanke. Postal nechci, tak a kdy to musíš mi hlídat zadeček. Macko? Budu hádat. Spadnul si. Vyhráváš zlatého bludišťáka! Jej! Já chci poděkovat mamce, tátovi za přihlášení do soutěže, já nevím. Vybrali se právě tebe, aby si vyhrál zlatého bludišťáka! Jo! Ne, what the fuck? Byl za mnou. Byl za mnou. Wow. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, zanechte like, koukněte na Vitův kanál, který je v popise. Že ano? Ano. Ano. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo,
zanechte like, napište komentář a já se mi loučím u Daša. Takže ahoj. Ahoj. A nech tu kočku bejt.